Dobrý podvečer, vážení přátelé. Máme zase pondělí. Je to až k neuvěření, aspoň teda pro mne, jak ten čas rychle letí. Zaplať Bůh, že dneska bylo krásně, u nás aspoň tady na Kladensku svítilo slunce, teplota, pravda, nic moc, nicméně se dobře na zahradě pracovalo a užívali jsme si toho krásného počasí. Mám pro vás, než dám samozřejmě k dispozici telefon, ten je konec konců zapjatý nebo zapnutý a připravený s telefonním číslem 731 720 756 pro vás. Ale než se začnete ozývat, tak mám pro vás dvě takové záležitosti, o kterých bych chtěl promluvit. Za prvé, na štvavém webu opět perlil manipulátor. Prohlásil totiž, že tyto evropské volby jsou jenom proto, aby se vlastenecké strany, jejichž zástupci se do Evropského parlamentu dostanou, aby se zdiskreditovali, aby se ukázalo, že ti jejich zástupci zradí, že se nechají uplatit a že se zdiskreditují tyhle ty strany. Mnozí z posluchačů tomu uvěřili. A já teď bych rád vzpomenul na slova docenta Valenčíka, který prohlásil, že v současné době, v dnešních dobách, lidem chybí analytické myšlení, analytický mozek. Protože pokud by lidé používali mozek jako analyzátor, analyticky by uvažovali a uměli si dávat do souvislosti záležitosti a pamatovali by si je, tak by museli zjistit, že toto tvrzení je naprosto odporující skutečnosti, nesmyslné, vylhané a manipulativní. Vysvětlím proč. Volby do Evropského parlamentu byly uspůsobeny tak, jak jsou, již před naším vstupem do Evropské unie. My jsme tam, jak známo, vstoupili v roce 2004 a volili jsme tam, teda já nevolil, protože jsem neměl koho jako odpůrce Evropské unie, a ty kandidáty, kteří mi byli nabídnuty, tak mě neoslovili, nevěřil jsem jim, tak jsem nechodil k volbám. Je to teď něco úplně jiného. A nikdo tehdy, žádný manipulátor, žádný noh sled Bruselu, globalistů, nevykřikoval, že se tam ti zástupci těch politických stran, které tam lidé navolili, že se zdiskreditují a že se zdiskreditují tyhle ty strany. No protože v té době žádné vlastenecké strany nebyly. V té době, mám teď na mysli rok 2004 až 2010-14, tak v té době se v podstatě lidé o Evropskou unii příliš nezajímali. Občas nadávali na zákony a na předpisy, které náš parlament musel přijmout. A začali jsme se ale zajímat trochu více o Evropskou unii, myslím jako lid, jako národ, jako voliči, Češi, Moravané a Slezané, až přijetím Lisabonské smlouvy. Jak známo, Evropská unie chtěla prosadit takzvanou Evropskou ústavu, ve které se jasně uvádělo, že by Evropská unie se měla změnit na takový superstát Evropské spojené národy nebo Evropské spojené státy. Ta Evropská ústava v té době, když vylezli s ní Evropská komise na povrch světa, tak ještě si hráli jaksi na demokratický nebo aspoň zbuzovali dojem demokratické instituce, a proto tato Evropská ústava musela být posvěcena hlasováním, plebiscitem jednotlivých států. A aby to zdání demokracie bylo ještě vyšší, tak tam bylo právo veta. To znamená, že jakmile by jeden jediný stát z Evropské unie tuto Evropskou ústavu
neuznal, neodhlasoval, takže by jednou provždy Evropská ústava přestala fungovat, existovat. A co čert nechtěl? Nejdříve se proti tomu postavili Nizozemci, v referendu to odmítli Irové a nelíbilo se to i dalším státům. A Evropská ústava tudíž nemohla být přijata a neplatila. Ale to by nebyla Evropská komise a její snaha ovládnout Evropu. Ovládnout Evropu pod diktátem Německa, protože nic jiného než diktát Německa po celé Evropě Evropská unie neznamená. To, co se nepovedlo Adolfu Hitlerovi za druhé světové války, udržet dobité území, podařilo se a daří se Evropské komisi, která je samozřejmě ve vleku nejsilnější ekonomiky a největšího státu v Evropě, Německa. A tak se vymyslela Lisabonská smlouva. Ale Lisabonská smlouva už nebyla nutná schválit referendem, nýbrž parlamenty. A samozřejmě signovaná prezidenty nebo nejvyšší hlavou těch států. Byla totožná s těmi hlavními floskulemi Evropské ústavy. A navíc tam byly některé body, které byly ještě horší. A protože evropští úředníci mají dostatek času, dostatek peněz, tak mohli tuto Lisabonskou smlouvu připravit v takovém rozsahu, že byli si vědomi, a proto to dělali, že ji nikdo nemůže přečíst celou. To byli zase jenom odborníci, jejichž pracovní náplň a jejich mzda byla právě kvůli tomu, aby studovali Evropskou Lisabonskou smlouvu. A jak to dopadlo, víme. Evropské státy ji přijali. I Nizozemsko, i Irsko, i další státy, které měly výhrady vůči Evropské ústavě. A znova opakuji, Lisabonská smlouva, která v podstatě alternuje Evropskou ústavu, v mnoha případech byla ještě tvrdší, ještě nepřátelštější vůči evropským národům, ještě více omezovala suverenitu jednotlivých států než původní Evropská ústava. Jak známo, Česká republika byla tehdy posledním státem, který přijal Evropskou ústavu, a to podpisem prezidenta Václava Klause. Václav Klaus, kterému nikdy nezapomenu, a myslím si, že žádný opravdu z vlasteneckých Čechů nemůže prezidentu Klausovi zapomenout, teď nemluvím o té jeho demisi, té abolici, tedy milosti, co udělal, to je maličkost v podstatě, i když je to svinstvo, ale ta abolice nebyla tak důležitá jako privatizace. Protože my jsme tady měli ohromný majetek za dobu 40 let a ten se rozkradl. Samozřejmě se, jako by řeklo, teď zhasneme, rozkraďte si to všichni, co můžete, urvěte, co můžete, pak se rozsvítí a budou se dodržovat zákony. Václav Klaus tedy prohlašoval, že ekonomové musí předběhnout právníky. Takže tomu nemůžu zapomenout, přišli jsme zhruba, někteří ekonomové tvrdí 2 biliony, někteří dokonce 3 biliony korun se takhle rozkradly a rázem se tady objevila vrstva multimiliardářů typu Bakaly, Kellnera a dalších, Zemka a dalších, kteří se dostali k penězům tak, jak to krásně kdysi popsal Viktor Hugo, když napsal, že za každým velkým majetkem hledejte zločin. Ale co se týče Evropské unie, Václav Klaus byl vždycky skeptický. Nelíbilo se mu to. A byl posledním prezidentem, který pod velikým nátlakem Lisabonskou smlouvu podepsal. V té době nebyly vlastenecké strany. V té době byly všechny strany eurohujerské.
V té době byl trend, Evropa je hodná teta, ona nám posílá peníze, my bychom ty peníze neměli. V té době nebyli opoziční, skvěle informovaní ekonomové, kteří by přinášeli pravdivé čísla, kteří by přinášeli údaje, kteří by jasně spočítali to, že Evropská unie funguje na bázi okradení svých členů a pak jim určitou menší část, samozřejmě za ostře sledovaných podmínek, vrací formou dotací. Ale Evropská unie by nemohla existovat, kdyby vyplácela víc peněz těm státům, než by jich vybrala. To je logika, to je ten analytický mozek. A v té době byly také evropské volby, respektive volby do Evropského parlamentu. V té době chodili lidé volit, samozřejmě byla účast malá, ale chodili lidé volit. A nikdo nepsal a nehlásal, že ty volby jsou jenom proto, aby se ty strany zdiskreditovaly tím, jak se zdiskreditují, rozumějte, nechají uplatit korupčníci jejich poslanci. Koneckonců viděli jsme to při posledních evropských volbách, kde se do Evropské komise dostala paní Jourová, která škodila této republice, stejně jako naprostá většina europoslanců, kteří tam byli. Jenomže pak přišla migrační krize a začaly se dít věci, začaly atentáty, začaly podříznutí lidé, začalo ohromné množství znásilněných žen, dívek a dětí. A dosahuje to obřích rozměrů. Dosahuje to takových rozměrů, že už některé západní země, viz Švédsko, Norsko, Německo, neuvádějí počty znásilněných žen, dívek a dětí do svých statistik. Zkrátka nestačí na to. A proto se tady objevily první vlašťovky, první strany, které chtěli a hlásali, že je nutné se bránit Evropské unii, že je nutné z ní vystoupit, protože pokud bychom to neudělali, tak bychom byli zničeni. Ale i v minulých volbách se do Evropského parlamentu dostalo několik stran, které hlásali odpor vůči Evropské unii. Vemte si jenom, že tam byli zástupci anglické strany UKIP, Nigela Farage, který v podstatě inicioval doma ve Velké Británii Brexit. Objevila se tam strana Fidesz Viktora Orbána, která ovšem, protože to tam musí být, byla členem frakce lidové strany, Evropské lidové strany, a to je ta nejreakčnější strana, která chce zničit evropské státy tak, jak je to předepsáno, aby tady vládla nikým nevolená, ale najmenovaná komise, protože poslanci Evropského parlamentu nemají právo navrhovat evropské komisaře, oni je pouze schvalují. Takže nemohla být volby do Evropského parlamentu, jak říká manipulátor a štvavé vysílače a weby, nemohly tyto volby být jenom proto, aby se ty vlastenecké strany zdiskreditovaly. A teď tady máme další důvod, proč těmto věcem a řečem nevěřit. A zase je potřeba používat analytický mozek. Podívejme se na poslance Svobodných. Bohužel Svobodní se naprosto otrodili od původního programu, protože to byla taky vlastenecká strana a ti se úplně odrodili. Nicméně jak Petr Mach, tak po jeho abdikaci na funkci poslance Evropského parlamentu před posledními sněmovními volbami, kde neuspěli Svobodní, tak se tam dostal pan Payne, europoslanec Payne. Nikdo ho neuplatil. Nikdo ho nezvyklal. A byl jediným statečným, který zvedl ruku pro té směrnici nadřazující občany Afriky, kteří sem
nelegálně se valí nad Evropany. Byl jediný. Pak tam byl ještě jeden poslanec, byl to pan poslanec Zahradil, jinak ho nemusím, ale tady v tom případě se zachoval dobře, že se zdržel, protože jestliže se člověk zdrží hlasování, tak nehlasuje pro a je de facto proti. Jenom to není tak explicitně jasné. Takže existovali europoslanci, kteří se nenechali uplatit a zmanipulovat. Jasně o tom hovořil už tady v jednom pořadu Tomio Okamura, jak se to dělá. Dělá se to přes peníze. Evropská unie dostává od státu šílené peníze. Velké peníze. A jestliže chtějí něco prosazovat a nemají tam až zase tak do této chvíle měli, ale přesto se tam ti poslanci, ti rebelové, uplácejí způsobem legální. Tam nejsou žádné kufříky bamberské nebo igeliťačky z miliony. Jde pak proč? Tam se zkrátka vytvoří naprosto zbytečný výbor nebo podvýbor, například podvýbor pro zkoumání rozmnožování patagonských tučňáků. Tam se zařadí poslanci, kteří by měli být zkorumpováni a řekne se jim, dostaneš ke svému pravidelnému platu ještě třeba 50 tisíc euro za členství v tomto výboru, naprosto zbytečném, a musíš ale hlasovat tak, jak vyžaduje Evropská komise. A věřte tomu, že peníze jsou velkým motorem a je jenom málo lidí, kteří odolají. A já jsem přesvědčen o tom, že ten manipulátor, kdyby řekl, že jsou jednotlivci, kteří se i u vlasteneckých stran nechají zmanipulovat, nechají se skorumpovat, uplatit, čímž diskreditují tyto strany, tak by se proti tomu nedalo namítat absolutně nic. Takoví poslanci existují. Ale tvrdit a odrazovat voliče k tomu, aby šli volit tyto vlastenecké strany do Europarlamentu, tím, že v podstatě se jenom zdiskreditují a ukážou, že jsou úplatní, skorumpovatelní, tak to je naprostá lež, nesmysl a hloupost. Ona to není hloupost, to je zlý úmysl. A teď si vezmeme ekvivalent parlamentních voleb. Já vím, že to opakuju už po několikáté, ale opakování je matka moudrosti. A je potřeba, abyste to vy, naši posluchači, kterým je to jasné, abyste to též říkali svým známým. Všichni voliči eurohujerských stran. Ano, především Pirátů, ODS, STAN, TOP 09 a dalších k volbám půjdou jak jeden muž a budou dávat hlasy svým kandidátům. A čím méně lidí přijde k evropským volbám, tím více si budou mnout tito voliči a hlavně tito strany, jejich představitelé, ruce. Protože to je jenom voda na jejich mlýn. A vezmeme si to matematicky. Dejme tomu, že přijde 100 tisíc lidí k volbám, z toho je 40 tisíc skalních, těch eurohujerských stran, a jenom 20 tisíc je pro ty vlastenecké strany. Ten zbytek je roztříštěn do těch různých stran. Zákonitě musí vyhrát těch 40% těch eurohujerských stran právě proto, že ty protistrany jsou roztříštěné. O to těmto manipulátorům jde. Nevolte tu stranu, která je nebezpečná. Proto tak útočí na SPD, protože se bojí. Proto útočí na Matteo Salviniho. Dokonce tvrdí, že Matteo Salvini lže, že to není pravda. Že to, co hlásá. Marine Le Pen totéž. Teďka se dokonce opírá do Viktora Orbána. Ale už neřekl, že Viktor Orbán se již sešel
s Matteo Salvinim a s představiteli té frakce svobodných národů a že nehodlá strana Fidesz se už zúčastnit frakce lidové strany evropské, nýbrž, že se přidá k těmto vlastencům, tedy Národní fronty, respektive fronty národních států. To už neřekl. A právě proto, že tito lidé dokáží umnými slovíčky manipulovat lidi, tak jim věří. A chybí jim, jak jsem říkal ze začátku, ten analytický mozek, aby si postavili fakta proti sobě. Kolik z těch lidí, kteří mi psali e-maily, no ale on má pravdu, teď oni se opravdu nechají skorumpovat. O peníze jde přece až v první řadě. Kolik z těchto lidí si uvědomilo, že volby do Evropského parlamentu jsou tady již víc jak 25 let a Česká republika volí od roku 2004, to znamená 15 let. Jestliže to neplatilo dřív, proč by to mělo platit teď? A jedná se o jednu věc. Jedná se o to, aby se vybírali u ty vlastenci tak, u nich je největší předpoklad, že nezradí, že se nenechají skorumpovat, že se nenechají uplatit a že budou hlasovat vždycky ve prospěch a pro Českou republiku. A ty volit. A druhá věc. Neustále tam je propagována, a já jsem to viděl, dostal jsem e-mail, kde to bylo, kdyby to posluchač posílal, jak tam byl vidět na několika fotografiích Adam Bartoš z Národní demokracie. Adama Bartoše znám osobně a zpočátku jsem si se domníval a věřil, že to je naděje, mladý, inteligentní, slušně vypadající, skvěle argumentující, takže to je naděje pro tento národ. Já nevím, jestli byl skryt, anebo jestli byl infikován virus antisemitismu. A už tady máme články velký, že malý, že všechno je to dané, všechno ovládají Židi a já nevím, co ještě. Já nevím, jak to všechno bylo, ale volit takovéto strany, tak v podstatě je přesně to, co ti manipulátoři chtějí. Do voleb jde 39 stran. Některé strany vznikly úmyslně, aby stráží se jako vlastenci, aby rozdrobili ty hlasy. A pak se tedy nemůžeme divit, že tam Piráti už se vytahují, že budou mít 20%, ano, dokonce 30%, a ti skuteční vlastenci budou mít problém, aby tam dostali jednoho nebo dva europoslance. Je to zásluhou dvou věcí. Za prvé, masivní masáže lidí, manipulací, a za druhé, úmyslným a neúmyslným přihlášením se do voleb velkého množství pidi stran. A u těch pidi stran je to, tam je další problém. Bylo to nádherné, když tady byl pan Petr Hanik ze strany Rozumní a rozčiloval se, že se s nimi nechce Okamura spojit a nikdy nechtěl, SPD, a já se ho ptal, a co vám, pane Hanigu, bránilo, když nechce Okamura, má na to právo, tak proč jste se nespojil s těmi ostatními stranami vlasteneckými? Je jich tam přece dost, minimálně 15. A mohl jste udělat jeden velký blok. Odpověď zněla, že se to o to pokoušel a že nikdo do tohoto bloku nešel. A jsme u toho. Každý šéf, lídr těchto straniček spoléhá na jednu věc. Oni vědí, že se tam nedostanou, ale mají touhu a modlí se za to, aby získali aspoň to jedno pitomé procento hlasů a dostali peníze. O nic jiného nejde.
ale je naprostý nesmysl. Vážení, naprostý nesmysl, že tyto volby jsou proto, aby se vlastenecké strany zdiskreditovaly, jejich zástupci, aby se nechali koupit. Prohlásil taky, že Matteo Salvini nerozumí, jak to v Evropském parlamentu chodí. Asi nevěděl, anebo pozapomněl, anebo to neřekl schválně, že Matteo Salvini byl zvolen do Evropského parlamentu a při jeho inteligenci a schopnostech pochybuji, že by nevěděl, jakým způsobem se v Evropském parlamentu postupuje, jaké jsou tam mechanismy, jaké jsou tam jednací řády a jaké jsou tam algoritmy. Každý poslanec, který tam je, to ví. To záměrně bylo zamlčeno. A jsem přesvědčen o tom, a schválně si, vážení přátelé, na to dejte pozor, až bude 24. května po volbách, tyto útoky přestanou. Pak se zase bude manipulovat o Židech, pak se zase bude říkat něco jiného, ale ty útoky na SPD, protože to je jediná strana, která má opravdu předpoklady, že se tam dostane, tak už budou zbytečný. A nastane to zase až před dalšími volbami, ať už to budou volby do třetiny Senátu, anebo za 2,5 roku volby do poslanecké sněmovny. Pak to znova začne. Protože vlastenecké strany jsou osinou v zadku všem eurohujerům, globalistům a slouhům Bruselu. A další věc. Oni nejsou jenom slouhové Bruselu. Oni jsou slouhové těch, kteří v podstatě Evropskou unii vyprojektovali. Proč asi Rothschildův chlapeček Macron je prezidentem Francie? Proč asi Angela Merkelová si jezdí pro rady ke svým nadřízeným? Proč si tak nervózně okusuje prsty? Podívejte se na její ruce. Angela Merkelová má nechty okousané do krve. To je znak nervozity, strachu. Takže přesně tak, oni mají strach. Pan Juncker prohlásil, bylo řečeno manipulátory, že je vyhláška, že se tam nemůže dostat žádný eurokomisař, který by plně nevyznával zásady fašizující se Evropské komise, která chce zničit Evropu. Ano, takový paskvil existuje. A teď si vezměme. Bude platit to, co říkal opilec Juncker, pokud se tam dostane většina poslanců eurohujerských stran. Pak to bude platit, dostanou se tam Jourové, dostane se tam Tusk, dostane se tam Weber, který je předurčen, aby byl novým komisařem, protože Juncker ten už končí. Ale pokud by se národy v Evropě pochlapili, pokud by užívali mozek, a nemusí mít analytický mozek, stačí selský rozum, a ten má každý, a poslali by do Evropského parlamentu většinu svých zástupců, vlastenců, tak může být předpis, jaký chce. Zkrátka a dobře, tito vlastenci by měli větší sílu a mohli by něco provést. A provedli by. Podívejme se na Itálii. Itálie před nástupem Mattea Salviniho do funkce ministra vnitra přijímala, byla tam socialistická vláda, přijímala stovky tisíc migrantů ilegálně. Matteo Salvini tam přijal 630 migrantů. Ne tisíc, 630, nebo tak nějak kolem necelých 700, abych neříkal zase. To tady prohlašovala Monika Piloni, která je s Matteo Salvinim v jeho týmu. Zkrátka, všichni víme, i v našem mainstreamu se to objevilo, že Matteo Salvini nepovoluje přistávání těch lodí s těmi migranty. Lze to. Když se chce, tak to jde. A právě proto jsou ty útoky, ohromné útoky
na všechny vlastenecké strany napříč Evropou, protože z nich ti fašisti v Evropské komisi, a do nich počítám i paní Jourovou, Štětinu, Teličku a další, včetně poslanců ANO, když z nich třeba z ANO jsou dvě na seznamu placených europoslanců Serešem, paní Charazonová a Dlabajová, stejně jako komunistický poslanec, europoslanec Maštál, takže jsou to jediný tři, mimochodem, ale to jsou oni, já jsem ten seznam viděl, taky jsem to tady četl před časem a můžu vám říct, že máme jenom tři úplatné poslance, europoslance, na rozdíl od jiných států, kteří tam mají strašně moc, třeba Němci. Právě proto se nesmíme nechat ohloupnout, zmanipulovat, ale musíme používat vlastní mozek, vlastní selský rozum. A musíme si uvědomit jednu věc. Kdyby nebyl z SPD tak ohromný strach, tak by proti němu tak neútočili a nevymýšleli se. Proč se najednou vůbec neútočí proti ostatním vlasteneckým stranám? No, protože jsou bezvýznamné a nemají šanci se tam dostat. Tak se soustředili jenom na ty vlastenecké strany, o kterých se obávají, že se tam dostanou. A je jenom na nás, na voličích a na národu, Čechů, Moravanů a Slezanů, jestli si zvolíme dobře a budou tam poslanci, kteří se nenechají zdiskreditovat, nenechají se uplatit, nenechají se zastrašit, anebo jestli to vzdáme, nepůjdeme k volbám a pak nám pomáhají Bůh. Takže to byla jenom taková úvodní. A ještě druhá věc. Na ČT24 byl u pana moderátora Takáče, to je taky takový zrádce, jako všichni z České televizi, jakýsi František Vrábel, který se potom později přiznal, že je placen, ta jeho organizace, vládami Spojených států a Velké Británie a naší samozřejmě. A má, je to takzvaný odborník na data. A on tam prohlásil, že kdyby se mazali třeba na Facebooku a různě na internetu jakékoliv příspěvky, takže by to zavánělo cenzurou a že by byli napadáni. Takže se to dělá jinak. Dělá se to tak, že se znemožňuje komunikace mezi komunitami. Komunita je skupina lidí. To komunita je třeba skupina lidí podporujících nějakou stranu politickou. Skupina na Facebooku a další. A tu komunikaci oni chtějí narušovat. A dělají to. Podívejte se, existují tady, já už jsem o tom hovořil, internetová rádia, kde se dalo naladit svobodné rádio a další podobná rádia. Jenomže to internetové rádio provozuje firma, která je poplatná Evropské unii a tata má zamontované upgradeování bez toho, aby to musel ten uživatel potvrdit. A tak si tam implementovali program, který původně tam nebyl, který znemožňuje naladění třeba svobodného rádia nebo Infovojny a další. Lze to obejít, ale dá to hodně práce a musí to být zkušený ajťák. Jak jsem se dozvěděl, tak ajťák si s tím hrál 12 hodin, ale nakonec se mu do toho internetového rádia podařilo vrátit ten program do fabrické výroby, to znamená, že se tam dá naladit svobodné rádio a zároveň program, který zakazuje tyto nevyžádané upgrady. To je obnovení. A to je rada pro vás, kteří jste mi psali, že i vám nejde svobodné rádio na vašich internetových rádiích, zatímco na počítačích jde. To je právě rada. Musíte se obrátit na schopného ajťáka a musíte zvrátit to internetové rádio do předem nastaveného režimu, tak, jak bylo ve výrobě z fabriky. A dá tam zakazující program, aby ty upgrady nemohly automaticky to vyrušit. Takže to je rada,
jak se tomu vyhnout. Ale přesně toto mluvil pan František Vrábel, protože i komunita posluchačů Svobodného rádia je komunita a čím, že se znemožňuje poslech rádia technicky, tak se narušuje komunikace v této komunitě. O to jim jde. A dále přesně to oni dělají. My máme to opravdu ochráněné tak, že máme minimum výpadků tady ve vysílacím prostoru, teda z našeho počítače, a to jsou opravdu výjimky, ale přesto píšete, že vám to vypadává. Samozřejmě, protože tam jsou tisíce, desetitisíce po celém světě přenosových stanic a oni napadají ty přenosové stanice. To je přesně to, co říkal Vrábel u pana Takáče v České televizi. Narušovat komunikaci v těch určitých skupinách lidí, kteří nejsou názorově tam, kde by měli být. To znamená pro multikulty, pro migraci, sluníčkáři a eurohujeři. Takže jedině přes ajťáky lze se to opravit, je to technicky možné. A to je vám od našeho kamaráda, kterého tímto zdravím, Pepu z Českých Budějovic, který si právě takhle nechal to rádio se řídit, abych tak řekl, aby opět na něm mohl poslouchat Svobodné rádio. A je to rada i pro ty ostatní posluchače, kterým to taky na tom rádiu nehraje. Tak. A teď se ještě jednu věc tady ještě mám, než se pustím k vám. Tak tady mi poslal ten posluchač Jarek. Zasílá, vážený pane Kapale, zasílá jen pro informaci poromně radostnou zprávu, že v seznamu mého internetového rádia se po týdnu objevilo vaše skvělé rádio. Děkuji vašemu rádiu za skvělé vysílání, skvělé informace. Hodně vám fandím a snažím se o propagaci rádia. Moje žena je ve volební komisi za SPD. Držím palce ve Vsetíně. Pane Jardo, děkujeme a jsem rád, že vám to zase funguje. Ono je docela možné, že se ten upgrade pustil do éteru a ono se to vyrušilo i na těch ostatních rádí. Tak, další, tady mám velice zajímavou pro Kiku Denisu, jestli nás poslouchá. Napsala mi, vážený pane Kapale, vaše rádio poslouchám už dlouho, ještě jako studio Kladno, blahé paměti na Svobodném vysílači. Napadlo mne, jestli bych také nemohla přispět nějakou drobností. Dneska člověka dokáže hodně věcí naštvat. A když mě něco naštve, tak to zrýmuji a udělám si z toho legraci. Ty čtyři rýmovačky jsem vzhledem k tomu, že jste rádio přečetla. Přednášet ale neumím a můj hlas postrádá poněkud charisma. Nechám samozřejmě zcela na vás, jestli se vám to bude hodit. Třeba někam do pauz, nebo ne. Pokud ne, nic s tím nenadělám. Vám všem, kteří pracujete na Českém národním obrození v 21. století, přeji hodně sil a zdraví a máte moji hlubokou úctu. S pozdravem, Kika Denisa. Takže pro Kiku Denisu. Já to tady z toho MP3 neumím do vysílání předat. Ale mám prosbu. Pošlete mi ty vaše rýmovačky v písemné formě a já ji občas přečtu. To je nejjednodušší. Tady by se to muselo složitě předávat z té MP3, aby to šlo do našeho playlistu. Tam by se tam muselo udělat místo. Je to složité. Opravdu není to nic jednoduchého. Pošlete mi to v písemné formě a já vždycky řeknu, že to je od Denisy Kiki. Tak, nevím, jestli nás paní Denisa poslouchá, ale když tak, to ještě napíšu mailu. A máme tady dotaz. Dobrý den, pane Kapale, posílal jsem vám mailem před týdnem něco ohledně pomluv DSSS a ještě odkaz na relaci vašich kolegů ze slovenské infovojny. Týkalo se to generála Žukova a Suvorova. Můžete se k této relaci vyjádřit, pokud jste ji tedy poslouchal? Díky, Marek Nechala, dělnická strana sociální spravedlnosti. Pane Marku, neposlouchal. Nemám na to čas. Nezlobte se,
nemám na to čas. Co se týče dělnické strany, sociální spravedlnosti, tak pokud se nemýlím, tak zítra tady bude přímo ve studiu předseda dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáš Vandas. A pane Marku, pokud byste chtěl, zavolejte přímo do pořadu v té druhé polovině a něco tam o tom pověste, aby se k tomu mohl vyjádřit i předseda dělnické strany sociální spravedlnosti. Takže já se omlouvám, ale já na to skutečně nemám čas. Tak protože nevyužíváte další telefony ani SMSky, tak a to dneska musím končit před 3:15, protože na 7, protože tady bude přímo ve studiu dnes Ivan Kratochvíl a budu ho muset věci, tak toho využijte, protože jsem tady pro vás dneska. Tak mám tady další takovou informaci o té katedrále v Notre Dame, o příčině požáru. A je to velice zajímavé. Já si dám telefon takhle, mám ho zapnutý. Tak, stavební technik katedrály Notre Dame o příčině požáru Paříži. Bývalý generální inspektor historických památek Benjamin Mouton, který v roce 2010 dohlížel na zavádění protipožárních systémů v pařížské katedrále, řekl ve francouzské zpravodajské televizi LCI v den požáru, který v přímém přenosu komentoval toto. Vůbec to nechápu. Rozšíření požáru je extrémně kuriózní. Dubové dřevo, z něhož byl vybudován strop, bylo maximálně tvrdé. Běžným ohněm se nemohlo vznítit. V roce 2010 jsme vyměnili veškeré elektrické vedení podle nejnovějších standardů. Neexistuje tedy žádná možnost zkratu jakožto příčiny požáru. Navíc byl v katedrále instalován protipožární systém. Ve dne v noci tam jsou přítomny dvě osoby, které monitorují situaci a dohlížejí na chod všech těchto systémů. Jsem zkrátka šokován tím, že došlo k tomuto požáru. Je to nepochopitelné, řekl francouzský stavební technik Benjamin Mouton, který bděl nad katedrálou v letech 2000 až 2013. Pro jeden francouzský časopis věnující se problematice stavebnictví, ten časopis se jmenuje Bâti Actu, pak ještě dodal, během 40 let jsem nikdy neslyšel o takovém požáru. Bylo by zapotřebí opravdu velkého množství hořlaviny, aby se požár mohl rozšířit tak, jak jsme to viděli. Dubové dřevo je totiž maximálně ohnivzdorné. V budově celé katedrály existuje jen minimum elektrických přístrojů a z jejího stropu jsme elektrické vedení úplně odstranili v roce 2010, říká francouzský generální inspektor historických památek Benjamin Mouton. Takže tady to vidíme, že to je úplně špatné, toto vysvětlení, že by to bylo od elektroinstalace. A já děkuji našemu posluchači J50 za tuto informaci. A já jenom dodám ještě, já jsem viděl, vážení přátelé, takový dokumentární film, taky francouzský, kde se technici pokoušeli zapálit dubové dřevo, vyschlé tvrdé dubové dřevo, které nebylo 800 let staré, ale bylo pouze asi 30 let staré. Používali autogen. Nezapálili to. Používali benzín. Polili ten trámek benzínem. Opakovaně. Nechytlo. Používali tam další hořlavé materiály. Nechytlo. Tak pod tím rozdělali oheň a topili pod tím, takže ty plameny ten trámek jako olizovali. Nechytlo to. A moje vlastní zkušenost, my topíme tvrdým dřevem, dubem a bukem. A můžu vám říct jednu věc.
Na to, aby vyschlé dubové nebo bukové dřevo v krbu chytlo, tak musíte udělat velký žár, roztopit to těma třískama, musí jich tam být hodně a pak to chytne. A jakmile to chytne, tak se to zavře a ono to potom už doutná, hřeje, ale já jsem tady, protože říkám, mám tady dubové dřevo a mám ho dva roky staré jenom a mám tady taky trochu benzínu do motorové pily, tak jsem si udělal vlastní pokus a snažil jsem se zapálit špalek dubového dva roky vyschlého dřeva tím benzínem. Já jsem ho polil zhruba půl litre benzínu, zapálil. Benzín hořel vysokým plamem, hořelo to jak blázen. Nechytlo to. Tak jsem říkal, to je špatný. Tak jsem ho postavil na cihly, dolů jsem udělal ohniště, tam jsem dal třísky, polil jsem to zase benzínem a zapálil jsem dole ty třísky, aby ten plamen šel, že plamen má nejvyšší teplotu nahoře, aby šel na ten benzínem nasycený špalek dřeva. Třísky vyhořely, benzín samozřejmě blafnul, vyhořel, dřevo nechytlo. A pak jsem dostal další mail, kde ukazovali fotky detailní, pět ohnisek požáru. Nevím, jestli to bylo skutečně tak, nevím. Ale každopádně, už když jsem se koukal na přímý přenos toho požáru, no to dám, protože se mi to dotklo, my jsme tam se Soňou se byli podívat ještě před krizí migrační a to už tam bylo hodně těch černochů, ale nebyli tam Arabi, já jsem tam Arabi moc neviděl, ale černochů tam bylo hodně. Tak, no teda se nám strašně líbil. Tak jsem si říkal, že to je zajímavé, jak se ten požár tak rychle rozšířil na celou střechu. Ale stíšte si rádio, dobré odpoledne. Dobré odpoledne, stíšte si prosím rádio, já se tam slyším, musíte ho stišit. Že to je zajímavé, jak se ten požár tak rychle rozšířil na celou střechu. Stíšte si rádio. Prosím vás, když voláte do studia, slyšíte mě? Slyšíte mě? Haló. Já vás slyším. A vy? Slyšíte mě? Haló, slyšíte mě? Musíte si vypnout rádio. Rádio do počítače vysílá s víc jak půlminutovým zpožděním. To je přesně omyl. Takže ještě jednou. Prosím vás, vážení přátelé, jsou lidi, kteří zavolají do rádia, poslouchají vysílání v rádiu, teda na počítači, a chtějí hovořit. Ale tam je zpoždění, takže to se musí vypnout a jenom ten telefon. Tak teď se slyšíme, dobrý večer, nebo dobré odpoledne. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Jiří ze Severní Moravy. Zdravím. Slyšíte mě dobře? Velice dobře vás slyším a posluchači taky. Jo, dobře, díky. Já jsem s kamarádem mluvil, jednou jsem se ho ptal, proč jako se to děje všechno, to zlo, proč se děje a tak dále. Takže jestli ti dotyční, co to produkují, to zlo, jestli nejsou potrestáni nikdy. A on mi řekl, že oni nebudou potrestáni, protože oni se umí proti tomu bránit. Co si o tom myslíte? Děkuji vám. Je to velice, velice jasné. Potrestat můžete jenom někoho. Tak já vypnu telefon, aby jsme se tam neslyšeli. Tak, potrestat můžete jenom někoho, koho potrestat chcete. A jsou lidé, určité skupiny lidí, kteří jsou beztrestní. Nemusíme chodit až do těch nejvyšších vrstev. Ti lidé, kteří jsou zatím, tak ty jsou mimo spravedlnost, mimo dosah policie. Tam si na ně nikdo netroufne. Umíte si představit, že by někdo šel vyšetřovat britskou královnu anebo hlavu klanu rodiny bankéřské Rothschildu, to je prostě nemyslitelné. Takhle by jenom by luskli prstem a ti vyšetřovatelé by se ztratili. Zkrátka by se ztratili. Takže ti, co jsou zatím potrestaní, nebudou. A nemusíme chodit daleko. Podívejte se tady u nás.
když Čech napadne cikána a pronese něco rasistického, tak je stíhán s daleko horší trestnou sazbou. Ale když stejným způsobem cikán napadne Čecha bílého, tak je stíhán jenom za napadení, nikoli za rasismus. A tady vidíte jasně, jak funguje spravedlnost a justice. Na někoho to smějí, na jiného ne. Další příklad. Podívejte se na žluté vesty. Když tam před časem, a viděli jsme to na videích všichni, když tam dělali Breigl ve Francii, v Paříži, hořeli auta, tisíc aut, tam přes tisíc aut schořelo díky migrantům, co tam dělali, tak policie před nimi utíkala. A co dělají na své vlastní lidi? Střílí je gumovými projektily do hlavy, do obličejů, protože nesmějí útočit podobným způsobem na ty migranty. Takže takhle funguje spravedlnost, takhle v současné době funguje policie, jsou lidé, kteří jsou zkrátka netrestatelní. Podívejte se jenom na to znásilnění a zabití, tak dokonce dostal za to jeden ve Švédsku podmínku, protože to je přeci jeho kultura a musí se s tím vyrovnat. A tady hovoříme, co se týče Notre Dame a těho zla, které tady v podstatě je v té Evropě a vůbec ve světě, tak to hovoříme o skupince lidí, která je naprosto mimo světskou spravedlnost. Ta spravedlnost na ně zkrátka nedosáhne a nikoho by to ani nenapadlo. Já si neumím představit, že by byl stíhán za rozprašování léku proti choleře v Amazonii Bill Gates. A on se k tomu přiznal, protože tam byla cholera a namísto toho, aby tam nějaká výprava šla, tak to rozprašovali nad tím oblastí letadly ve formě takového jakoby handrails. A ono to mělo dopad nejenom, že teda tu choleru snad potlačilo, ale pochcípalo spoustu zvířat. Myslíte si, že by ho někdo pohnal před soud? Ale když si vy postříkáte někde u lesa na zahradě kus zahrady Roundupem a náhodou tam přiléte nějaký mořský orel a Roundupem nažraný chytne zvíře, třeba hraboše, a potom uhyne, tak budete stíhán. A to se stalo, to se psalo v mainstreamu. Budete stíhán, že jste v podstatě otrávil chráněného tvora. Takže takhle to funguje, prosím. Tak vážení přátelé, protože nemáte dotazy, nevoláte, tak my si dáme přestávku. A doufám, že po té přestávce se to trošku zlepší. Já vím, venku je hezky, lidé, vy, posluchači, radši trávíte čas venku, když neprší, a zaplať pánbu, že prší. Takže my si teď pustíme na 4 hodinky pár písniček a potom se zase vrátím a budeme si je pokračovat. Tak jsem tady zpátky a už přišly nějaké SMSky, tak já přečtu první z nich. Ale ještě než ji přečtu, tak jsem zapomněl říct ještě jednu věc. Slyšel jsem i názor, že jediným způsobem, jakým by to opravdu pomalu kamenné dřevo, 800 let starý dub, chytil, tak že stačí to natřít termitem. To je ta látka, kterou byl pravděpodobně natřen ty železné konstrukce dvojčat. A byl o tom dokumentární film amerického senátora Ventury, který měl i proto důkazy, takže pokud by ten strop byl na určitých místech natřen tím termitem, tak tam potom to chytne, protože
ten, a byl to v odpálení zřejmě tomu na těch pěti místech, tak tam je ten žár okolo 2000 stupňů a to chytne každý dřevo, to v podstatě rozstaví i kov. Takže i tohle to je možné. Každopádně jsem přesvědčen o jedné věci. Nebyla to nešťastná náhoda, bylo to úmyslně zapálené. Aby se symbol křesťanství, především ve Francii, aby se zničil, a viděl jsem už několik návrhů na obnovu Notre Dame a mělo by to být multináboženská stavba. Takže právě proto asi musel schořet Notre Dame. A tady SMS-ka. Dobrý den, pane Kapale, Svobodnému rádiu, ale teď vemu telefonát, pak to přečtu. Tak já vás zdravím, Pepo ze severu. Dobrý den. Slyšíme se? Pepo, slyšíme se? Já vás neslyším. Ano. Ano, teď už jo. Tak, dobrý. Teď už vás slyším. Povídejte. Taky. Zdravím, vážený pane Kapale. Ale já tam slyším nějaký odposlech, nebo mě se to vrací. To je možný, to je ta ozvěna, která občas, ono to potom přestane. Dobře. Tady do vysílání to nečistý. Pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia. Je to dneska poslední pořad na posluchači nad dopisy posluchačů před razem rodiny Svobodného rádia. Ano. A moc se těším na sobotu přijedu. Procentně přijedeme. To je dobře. A chci říct, já ani nemám žádnou otázku, já chci jenom pochválit za skvělou práci a opravdu lidi nechce se zmát. Je 39 hnutí a uskupení a stran, tak toho jich je 11 vyloženě na škodění. Ano, jo? Ano, ano. Takže je důležité prostě neskočit někomu na špek, jak se říká česky, a volit rozumem. A jediný, kdo dneska je v parlamentu, vlastně dneska strana je SPD. A tím pádem může něco dokázat, něco prostě, něco se změnit. Jo? A já říkám všem těmhletým lidem, vyprdněte se na nějaký zajímavé eurovolby. Tyhle ti lidi vás tady očkujou, tak ať to zkusej do parlamentu za 2 roky. Tam si to můžou vyzkoušet. Proč se tady do nějaký unie, proti který oni vystupujou, jakože z ní nechtějí být, ale zároveň do ní kandidujou. Vždyť musí přes parlament a ne tady vytvořit nějakou nadávkama frakci a tak dále. Je to směšný. Pro mě to je opravdu směšný. A děkuji celému týmu Svobodnému rádiu, chci si vzpomenout i na Jindu Sopavy. Vůbec se s ním nemůžu spojit od Velikonoc. Franta Kabrna. Vůbec nevím, jak na tom je, kamarád. Zdravím Janičku, zdravím Jirenku, všechny srdcaře Svobodného rádia a poslouchám a přeju hezký poslech a hezký večer na Svobodném rádiu. Mějte se moc hezky. Pepo, děkujeme. Naschledanou. Fakt je ten, že taky nevím, co se děje s Frantou Kabrnou. Nedostal jsem žádnou informaci. A co se týče Jendy z Opavy, Jenda byl podepsán pod tím pamfletem proti Svobodnému rádiu. A asi to moje vyčítání si vzal k sobě a nevolá, nevím, já to nemůžu ovlivnit. Každopádně to bylo, jak jsem to již říkal, byla to dýka dozad od našich posluchačů Svobodnému rádiu, protože 13 lidí si usurpovalo právo nám diktovat, koho si smíme brát, koho si nesmíme brát a co se s ním máme, o čem se s ním máme bavit a o čem se s ním nesmíme bavit. A to já naprosto odmítám. Takže ta sekle. Vemu tu SMS-ku teď. Dobrý den, pane Kapale, Svobodnému rádiu i všem spoluposluchačům.
Jako starého historika laika mě napadlo, když globalisté nám už otevřeně vyhlásili válku, tu infovojnu naprosto, a mají u nás všude své agenty, zrádce a troly, že jako ve skutečné válce by i naše strana měla mít také svoje agenty jako náš odboj v historii. Ale asi by na to dnes žádný vlastenec neměl žaludek, jaký mají kolaboranti, že? S pozdravem Oldřich z Prahy. PS, mám analyticky syntetické myšlení a pro vlast zvláště. Tak to je, pane Oldřichu, dobře, protože tím pádem se nenecháte těmi manipulacemi a těmi lžemi ovlivnit. A to je dobře. A co se týče toho, že bychom měli mít jako vlastenci i někde mezi těmi sluníčkáři a mezi těmi, co nám nepřejí své lidi, tak ono by to bylo skvělé, aby dávali informace. Ale opravdu na to asi spousta lidí nemá žaludek. Já určitě teda ne. Tak další telefonát. Dobré odpoledne, slyšíme se. Zdravím, Leoši, dobrý večer. Já taky pozdravím všechny posluchače Svobodného rádia a zvláště ze Severu, protože ten nás taky všechny pozdravil a taky se těším na sobotu na celé Svobodného rádia a chtěl bych vyzvat, aby všichni i ti noví posluchači, aby přišli na srdce, jsme se mohli seznámit a trošku se aj prodiskutovat, co nás trápí, co nás trápí a tak dále. Jo, já něco jsem chtěl, pane Vladimíre, říct ještě věc důležitou, že si jako můžou postupit Svobodného rádia, aby se přihlásili do sociální sítě VK, protože já jsem včera všem přátelům sdílel obsah od pana Petra Hájka a jmenuje se to Vlasti zrádná BIE. Ano, pane Leoši, je to pravda, protože i mně se stává, já teda na Facebook moc nechodím, ani tam moc nepíšu, ale i mně se stalo minulý týden, že jsem tam chtěl dát dva příspěvky a bylo mi oznámeno, že mě bylo odepřeno možnost přidávat příspěvků. Takže přechod na tu sociální síť VK, což není teda onen nechválně známý pan VK, je to ruská informační síť, takže tam je to prý bez cenzury. Tak uvidíme a já se tam budu muset taky nějak zjistit, aby mi Martin vysvětlil, jak se tam přihlásit. Pane Vladimíre, podívejte se, protože já jsem to dělal a i co níče, která tam na to sociální síti je taky. Tak se na to klidně podívejte, ale pak musím vám říct, bylo mi tak 2 hodiny. Když jsem to prostě docela. Tak jo, pane Leoši, špatně vás slyšíme. Blbne nějak telefon. No, já půjdu trošku blíž k ulici. Je to lepší? No, tak povídejte, jak to bude slyšet. Předtím to bylo jakoby přerušované. Jo, říkám, bylo by dobré, aby se ty lidi vlastnili, nebo to je všichni, a je to tam, že já kdybych to říkal do Facebooku, tak Facebook to vymaže. Ano, je to tak. No. Je to tak. A já jsem taky ještě udělal jednu dobrou věc, že já jsem to skopíroval jako do Wordu, ten dokument, takže mám uležený i v případě, že by bylo potřeba. Já jsem to čet naproti proudu, to bylo zveřejněno, čet jsem to, ano. Jo, takže jsem to četl. Ano, četl. A opravdu je to síla, co? Je to síla a nejenom to, tady je další a další věci. Tak jo, pane Leoši, já se těším na sobotu, kdy se sejdeme a tím bych chtěl opravdu všechny vás, naše posluchače, kteří jste se ještě nezúčastnili srazu, tak přijeďte na Velkou Dobrou, je to velice jednoduché, musíte se propracovat přes Prahu na Ruzyň a najet na dálnici na Karlovy Vary a tam je potom odbočka Velká Dobrá. A když... No, to tam známe. No právě. Takže velice rádi vás všechny poznáme a přijdou tam i docela zajímaví hosté. Určitě tam bude Lenka Procházková se s vámi poznat, bude tam Ivan Kratochvíl, slíbil mi to bezpečnostní expert Jan Skalický,
Pokud by to vyšlo Petru Hamplovi, který se bude snažit přijet, tak by tam měl být. S SPD mi to slíbil poslanec Jaroslav Holík, tak uvidíme, jestli dorazí. Měli by tam být i další lidé, naši hosté. Slíbil mi to i senátor Jaroslav Doubrava, budu mu ještě tento týden volat, abych se mu připomněl, tak věřím, že bude mít čas. Zkrátka dobře, je to velice krásné setkání, bude tam Karel Janko, který bude vysvětlovat nějaké své myšlenky. Tak, myslím si, že by to stálo za to. Je tam příjemné prostředí a když se sejde parta skvělých lidí, tak je to vždycky hezké. A nevím, chtěli jsme udělat ještě jednu věc. No. Včera jsem hovořil se Žarko Raptorem. No. A poprosil jsem ho, zdali by neměl chuť přijet a neudělal přímý přenos na Facebook z toho našeho setkání. Tak nabídl jsem mu, že bych ho i přivezl z Prahy s tím svým zařízení. A on říká, že se musí domluvit s kolegy a že nám dá vědět. Takže držte palce, bylo by to skvělé, kdyby to bylo na Facebooku od Žarka přímý přenos, aspoň části toho našeho setkání v příští sobotu na Velké dobré. Ne, už to v sobotu. No příští sobotu, jako myslím, tuhletu. Teď, jo, tuto, jo. Tu, co nás čeká, že jo. Jo, takže ta 18. to je tuto sobotu. Já vždycky říkám příští, protože teprve na nás čeká ta sobota. Jasně. Tak jo, pane Vladě. Tak se zatím opatrujte a děkuji moc za velmi dobré informace, což jsou pro mě velmi informace a všem posluchačům přeju hezký večer a vám všem na Svobodném rádiu tam večeru taky. Přeju hezký večer a mějte se. Vám taky hezký večer, naschledanou. Tak já vemu další SMS-ku. Tak teď se to rozběhlo. Dobrý den, pane Kapale. Poslouchám nejmenovaný pořad ze záznamu, abych měla přehled, co zase. Také u toho trpím. Je mi divné, že to nevysvětlí A.B. Bartošovi, aby do EP Evropského parlamentu nekandidoval. Asi se nikdo nemůže jen tak na něco zeptat. V pořadu se dává lidem podivně zabaleno, okecáno, ať do voleb do Evropského parlamentu nechodí, jen do voleb republikových. Jinak řečeno, aby tam v Evropském parlamentu hezky zůstaly stávající strany a zůstalo vše při starém. Jsme u UPC každý týden při tomto pořadu, nestačím nahazovat, restartuji, Iva. A to je přesně ono, o čem jsem tady hovořil, co tam přiznal ten škodič vlastenců Vrábel u reportéra Takáče, že oni budou narušovat tu komunikaci. Takže se musí pořád restartovat, ale je to, tady u nás to zatím nepadá, tady u nás to je v pohodě, protože to máme ošetřené, ale jak jsem znova to opakuji, jsou 10 000 bodů, kde to přenáší ten internet do celého světa a ty útoky můžou být na kterýkoliv z těchto bodů a pak to někomu vypadává. A to my nemůžeme ovlivnit, je to tak. Tak tady máme další SMSku a to je zajímavé. Vážený pane Vladimíre, toho VK už dávno neposlouchám, jelikož za minulého režimu jsem se naučila nejen číst mezi řádky, ale i poslouchat mezi řádky. Je zajímavé, že VK se nikdy nezmíní o tom, jaké hrůzy se dějí v Německu a ostatních západních zemí, jak tam řádí muslimové a černoši, píše Marie. Paní Marie, a vy jste teď uhodila hřebíček na hlavičku. Dobrý večer. Vydržte, paní Jirenko, já jenom dopluvím. Jo, ano. Protože tady je tolik věcí, které by se měly informovat. A záměrně se o tom nehovoří. Protože ty informace, které kdyby podával pravdivě, tak by jasně hovořily proti Evropské unii. A to se mu nelíbí. Tak, paní Jirenko, teď můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapár, přeji vám krásné dny a hlavně za tu práci, nebo já vždycky spíchám, tak vám nepoděkuju za všechno, co děláte, tak vám děkuji, potom aj Pepovi děkuji, že mě pozdravil.
No a jinak taky jsem to četla v tom protiproudu, je to katastrofa. A když už to tak dopadá, tak můžeme říct, že věčně nikdy nikdo není živý. Ta nejspravedlivější na světě je ta smrt. Je to tak? Ano, tu na ta čeká. Protože oni si myslí, že budou věčně žít, pan Babiš, Pirát a v Bruselu ti lidé věčně nebudou žít. Merkelka, Macron, tíhle lidé, co se upsali ďáblu a teď jdou ničit tady svět, tady neziskovka, sluníčkáři, mládež, která je hloupá. Potom mi kamarádka řekla, že tady budou normálně volit všechny babky v domově důchodců, Babiše. Představte si to, oni si kopou hrob a svým vlastním noučatům. To je co? A jak se to vrací, že? Jak oni si krásně nás poslouchají a natáčí. Jen si nás natáčejte. Co nám je do toho? Vždyť vy si sami sobě ubližujete. Vy si sami sobě kopete hrob, vy co nás posloucháte, vy co nás špehujete, vy si ubí sami sobě a Evropu zabijíte. Už umírá Evropa, no jinak já budu končit a zdravím vás na ano. Ano, děkujeme, mějte se moc hezky, naschranou. Tak a tady je to, vidíte, důchodci budou volit ano, protože jim pan Babiš přidal 900. A je to přesně to, proč to dělal. Oni nevědí, ty důchodci, neumí si to spočítat, že z jedné strany dostanou přidáno 900, ale když jdou nakoupit, tak tam se zvednou ceny, zvedne se ceny energií, plynu, elektriky, topení a že v podstatě jednou stranou jim to do té peněženky naleje, aby ho volili, a z druhé jim to vytáhne, protože věří, že na to nepřijdou. A má pravdu, nepřijdou na to, bohužel. Tak, další SMS-ku vemu. Pane Kapal, chtěl bych vykroškovat Pepu Nose za SPD. Co si o tom myslíte? Volíš SPD, Pepa z Liberce. Každý má právo vykroškovat si toho, koho uzná za nejlepšího kandidáta na kandidátce. Já doporučoval bych všem, aby jeden kroužek použili pro lídra Ivana Davida, protože to bude potřeba. A ten druhý kroužek, aby si dali pro toho, komu nejvíce věří. Já osobně budu kroužkovat jedničku pana Ivana Davida a osmičku pana generála Hynka Blaško, protože u něj, jak ho znám, tak je stejně jako u Ivana Davida, předpoklad, že se nenechá uplatit. On to má v podstatě velmi jasné. Vy, kteří to nevíte, tak generál Blaško strašlivým způsobem díky současné politice státu a Evropy přišel o 11-letého chlapce. A ten je neoblomný, protože kdy já si to neumím představit. Naprosto si to neumím představit. Ale věřím, že v něm je ta zlost a to zaťatost, že ten se určitě uplatit nedá. Proto budeme my tady volit jedničku a osmičku. Ale každopádně každý má právo volit toho, komu nejvíc věří. Dobré odpoledne. Těšíme se. Dobré odpoledne, pane Kapale, u telefonu Jitka. Já vím, dobrý den, paní Jitka. No. Tak paní Irenka mě trošku pozbudila, no, ona je taková svérazná hodně, ano. A víte, že tady třeba u nás na C taky skoro všichni budou volit toho Babiše. Ano. A opravdu je to kvůli tomu, že zvednu ty důchody, ano, ale ano. Skutečně jako to se mine úplně, že by nám z toho něco zbylo. Vůbec ne. Naopak se všechno zdražilo. Jo, takže těch 9 korun v průměru, co to přidal, tak se nic, no. Ano, žádná životní úroveň se nezvedla těm důchodcům. No. No, přesně tak, nezvedla. To je přesně ono. Bohužel byl to chytrý,
tah od pana Babiše. No a jak vidíte, nese to, jemu to nese ovoce. Předvolební tah. Ano, ano, ano. Ano. A ty důchodci už si neumí zjistit, jak jeho jím delegovaní a za něj zvolení europoslanci, jak hlasovali proti České republice. To si ty důchodci zjistit neumí, bohužel. Já myslím, že i umí, jo. Já tady mám souseda a ten taky, že z toho přidání nic nebylo, jo. Ale stejně jako bude volit Babiše, no. Já teda volím samozřejmě teda pana Davida, protože to je pro mě inteligentní člověk a ano. Myslím si, že bude na správném místě, když se tam dostane. No a je mi líto tady, protože těch lidí jsou takovýhle kopy z toho osobního rádu, no. Je to tak. Paní Jitko, mějte se moc hezky. Taky děkuji, že jste zvedl telefon a vy se mějte hezky, ať se vám to na ty dobré vodě vydaří. Hezky. Já doufám a věřím, že se to vydaří jako vždycky. No. A lidi volte SPD. Přesně tak. Naschledanou. Naschledanou. Tak další SMS-ku vemu. Dobrý den. Pane Kapal, nezájem posluchačů, váš pořad je pochopitelný. Právě hrajeme na mistrovství světa s Rusákama. Aha! Pro každého českého vlastence je takový mač naprostou prioritou. Rusové vedou 2-0, za 10 minut je konec. Pozdravím, Vladimír Koska, Praha. Víte, já jsem byl velký fanda sportu vůbec. Hodně jsem sportoval, docela na vysoké úrovni. Ale potom, když jsem viděl v posledních letech, co panuje v tom sportu za poměry, a já vám to řeknu, co panuje za poměry. Mám nejmladšího vnuka, když mu bylo 15 let, tak on hrál od 11 let házenou. Když mu bylo 13 let, dostal se do mužstva, které hrálo tu žákovskou vysokou soutěž nejvyšší v republice, a dostal se dokonce do národního mužstva. Pak se konalo ve Stockholmu mistrovství Evropy žákovských týmů a Vašik tam hrál v tom Stockholmu a byl nejlepším střelcem našeho týmu. Když mu bylo 15 let a přecházel do dorostenců, tak v tom týmu mu řekli, že pokud táta nedá sponzorský dár ve výši minimálně 200 tisíc korun za rok, takže se do toho týmu, jako do kádru toho týmu, do té základního družstva nedostane. No samozřejmě otec Vašika to odmítl, protože se nechce nechat vydírat a nejlepší střelec žákovského národního mužstva na mistrovství Evropy žákovských družstev seděl na lavičce a dostával se do hry jenom v okamžicích, to byla ta družstvo ne národní, ale obyčejné, jako to, jenom když prohrávali, aby tam dal nějaké ty góly a když se mu to podařilo, byl zase stažený. A místo něj tam byl kluk, který nedosahoval takových výsledků, ale jeho tatínek dával každý rok tomu družstvu, tomu oddílu 500 000 korun sponzorský dar. Takže se můj vnuk na to vykašlal a říkal, já nebudu dědo trénovat, jak idiot, abych potom seděl na lavičce a přestal. A takhle se ztrácí talenty. A to není, tady to bylo házená, protože to jsme měli v rodině, ale takhle to je všude, ve všech sportech. A proto jsem ten sport přestal sledovat, protože se mi to nelíbí. To též bylo v atletice. Takže, pane Kostko, děkuji. Tak já jsem teda věděl, ale vůbec jsem si to neuvědomil, že už ten hokej běží, ale abych se vám přiznal, četl jsem někde na internetu, že ten ruský hráč Malkin prohlásil, že mají nejlepší tým za 10 let, tak jsem předpokládal, že to naši prohrajou. Ale ono se o nic nejedná, tak uvidíme. Tak už další telefonát. Ale tak stížte si rádio, dobré odpoledne. Ano, dobré odpoledne, tady je Frajmanová. Zdravím. Já jsem si chtěla zeptat, pane Kapa,
když tady padla ta řeč o tom hokeji, jak tam volal ten předřečník můj, tak co říkáte na ty nové dresy? Co to tam mají za potvoru na těch dresech, ti naši hokejisté? Něco hrozného. No hrozné. A myslíte si, že to nebylo v jejich silách, aby se proti tomu postavili? Kapitán, to jsem taky četl, kapitán Voráček protestoval. Protestovali hráči, bylo jim to platné nic. A já vám řeknu, proč to je. Protože ten lvíček, co ho mají teďka na tom drezu, ano, tak je naprosto podobný jako firemní jako značce Scania. A proč to je udělané? Protože my jsme takový vlez do prdelisti, že musíme to národnostní, národní cítění potlačovat. Podívejte, Slováci si nechali klasický starý znak. A jak to vypadá dobře. Ale my, namísto toho našeho nádherného českého lva, jsme tam dali tenhle ten taková potvora, no prostě, to je úplně hrozné, jako ano, ano. To je jako žádné nadšení, žádné nic, ale takovou potvoru tam dali, jako tak. To je úplně hrozné, no, strašné. A chtěla jsem vás poprosit, jestli byste mi, já jsem tomu panu Buckému vůbec nerozuměla, to bylo špatně slyšet, jestli mi můžete říct ten článek na tom protiproudu, o kterém on se zmiňoval, jak se to jmenovalo? Ježišmarja, já si to taky nepamatuju, je to najdete si to tam, když si tam dá toho protiproudu, tak se, je to Obisce. Obisce, aha, jo, tak to už jo, tak to si zadám. Aha, no, je to Obisce, ale jak se ten článek přesně jmenuje, to si nepamatuju, já jsem to taky četl na protiproudu. Aha, tak to jo, já jenom jsem to úplně přeslechla, takže Obisce, já si to tam zadám. Dobře, děkuji moc za informaci. Naschledanou, děkuju. Tak další SMS-ku vemu. Portál VK není až tak svobodný, jak by se zdálo. Aplaudoval jsem na tuto síť video ze střelby v Christchurch a za pár hodin jsem obdržel zprávu, že toho smazali, že to odporuje jejich pravidlům. Udělejte si obrázek sami. Luboš ze Slatiňan. Tak to slyším poprvně, že by něco VK mazali. No, je to divné. Je to divné. Tak teď se někdo snažil dovolat, prosím, aby zavolal znova. Znova opakuji. Vysílání odsud ze studia přichází k vám na počítače s více jak 37 vteřin zpoždění. Takže když zavoláte, já to zvednu, vypněte si počítač a poslouchejte z telefonu, to si normálně budeme bavit a po půl minutě se to objeví úplně v celku normálně v rádiu. Tak, slyšíme se? Dobré odpoledne. Dobrý den. Tady Čerpe z Předních Čech. Můžu mluvit? Můžete, ano. Dobrý den, já teď bych chtěla reagovat na paní, která volala ohledně těch dresů. Ano. Naše hráčka, tak jsem si říkala, to je něco šíleného. Tenkrát o tom byla takový ten boj, když to navrhli, tak jsem si myslela, že to neprošlo. Ale bohužel teda vidím, že to prošlo. A máte naprostou pravdu, že to je za každou cenu prostě ubít naše vědomí a dát hráčských drezů. Přesně tak, je to, ano. Je to prostě strašný, ale zase já vám řeknu, že já když takovýhleho, tak je to úplně nakopne opačným směrem. Já prostě od nich jednou saza a snažím se prostě dělat něco, aby se to nějakým způsobem jakoby eliminovalo. A já jsem k vám teď dlouho nevolala, protože jsem to nestíhala, ale já jsem kantorka, takže já se snažím zase na tom pole pedagogickém trošičku způsobit v tom duchu národním. Ano. A protože učím češtinu, hudebku, tak mám k tomu dostatečné množství příležitostí a mám radost, že i ty některé děti na té základní škole, kde učím, mám tam úplně geniálního kluka, je to osmák, ale on vidí úplně prostě za plot a má daleko lepší názory než všichni dospělí. Má sladký rozum, kluk sleduje prostě aktuální dění, ví, co se děje v zahraničí. To je dobře. A jak jste mluvil ještě o tom panu generálu Blaškovi, tak z něj je prostě krásně cítit, jak se říká, ten selský rozum. Ano. Ale mně to přijde, že u většiny národa to prostě nefunguje. Mně přijdou lidi jako naprogramovaní, překrogramovaní na něco, jako kdyby to nebyli ani oni. A ten selský rozum nefunguje. Prostě 2 a 2 byly 4 a teď, kdyby se řeklo, že 2 a 2 je 5, tak oni to budou tvrdit.
je to strašně složitý jim to nějakým způsobem vysvětlit, ale aspoň některý lidi se to ještě nechají, ale je to strašně těžký. Chystáme se s manželem k vám na velkou dobrou. Budeme rádi, vás uvidíme, ano. Teď jste nám vypadla. Teď jste nám vypadla, paní učitelko. Tak paní učitelka nám vypadla, ztratila se nám úplně, tak já ji musím vypnout a doufám, že si s ní popovídám na velké dobré. Budeme se velice těšit. Tak máme tady další SMS-ku. Tady ještě Oldřich z Prahy, volím 1-8 SPD a stojím pevně za vlastí. Praha zrazuje stejně jako za husitství. A mě je vždy zlé, když tam musím. Moje obec je kilometry od Prahy, ale žil tam dnes administrativně patří. Hlavně děkuji vašemu rádiu. Sám podporuji naši věc na webu My Češi a stále pracuji proti kolaborantům typu VK, pětistranám a podobně. Potřebujeme konečně něco, jako bylo husitské hnutí. Prostě proti všem. Ano, potřebujeme se tady zvednout. Obyčejní lidé, čeští lidé, kteří by drželi pohromadě, jako drželi husiti. To je hrozně potřeba, hlavně v dnešní době, kdy se na nás řítí všechno zlé, jak to vidíme. Tak tady ještě, jmenuje se to pro paní posluchačku, Vlastizrádná bis od Petra Hájka. Vlastizrádná bis, ano. A já už se vůbec nedivím, že prezident Zeman šéfovi bis Koudelkovi nepropůjčil hodnost generála. A on ví proč. No, prosím vás, jestliže je vyznamenán šéf tajné služby jednoho státu, v tomto případě České republiky, je vyznamenán CIA, která se cpe všude do světě, no tak to jasně vypovídá, komu ten člověk slouží. Já říkám, v tomto případě stojím pevně za panem prezidentem. Tady Lubor Pešek z Brna ještě k těm drezům a vzpomínáte si, píše, jak chtěli měnit hymnu? Jedním slovem vlastizrada. Je to přesně tak, vážení. Naprogramované to je tak, aby se v nás pomaličku utlumovalo vlastenectví, národní cítění. Já jsem tehdy slyšel, a je to člověk, který už, konkrétně to byla dáma, která už není nejmladší, byla to přes 30, a ta řekla, já se necítím Čechem nebo Češkou, já jsem Evropanka. Já jsem mi tehdy odpověděl, běžte se podívat do Evropy. A byla docela v krátký sukni. A běžte po Francii, po Paříži, po Německu, po Anglii, po Belgii a uvidíte. Hlavně, že je Evropanka. Takže tak, vážení přátelé, já se s váma musím pro dnešek rozloučit, protože potřebuju se domluvit s naším příštím hostem, který tady bude od 19 hodin a je to Ivan Kratochvíl. A už vám můžu prozradit, o čem si budem povídat. Já jsem sledoval na počítači průběh přehlídky v Moskvě. A byl jsem z toho v podstatě nadšen, protože tam bylo vidět, nejenom jak to ti vojáci umějí, co tam umější techniku, ale tam byly záběry i do veřejnosti. A já jsem tam viděl hrdost a nadšení i mladých lidí nad svou vlastí. A to je ten rozdíl. Jsou tam taky pátá kolona v tom Rusku. Jsou tam taky lidé, kteří by tam chtěli zavést to, co je třeba na západě nebo tady u nás. Ale je jich málo. Většina i těch mladých byla hrdá na to, že jsou Rusové. A když tam byl ten průvod nesmrtelného pluku, a o tom si budu s Ivanem povídat, tak jsem byl velice rád, že něco podobného se udělalo i tady u nás. Průvod nesmrtelného pluku. Protože ti, kteří položili život, si to určitě zaslouží. Položili totiž život i za nás, abychom my mohli žít. Takže to je ode mne dneska
z tohoto pořadu všechno. Já se s vámi loučím a uslyšíme se v 19 hodin. A to už tady bude Ivan Kratochvíl.